Pád Vesny. Mezi největší svátky v celém světě vždy patřilo a patří vítání jara. Ta doba, kdy se vše probouzí a ožívá. Ta chvíle, která je předzvěstí doby úrody a blahobytu. V té době se celý kraj odívá do pestrých barev duhy, květin a motýlů. Celým krajem prochází veselý slavnostní průvod a nese sebou rozmanitě nazdobenou figurínu jako symbol příchodu jara. Běžným zvykem je také to, že bohaté rodiny průvodu darují peníze, obilí a sazenice a ty se pak rozdávají chudým na venkově. K průvodu se často připojují všemožní léčitelé a potulní mastičkáři, kteří zdarma nabízejí své služby. Příchod jara se ale takhle neslavil vždy. Vlastně jde o mnohem mladší tradici, než by kdo čekal. Ještě před pár stovkami let bylo totiž potřeba brát slova příchod jara doslovně. Do kraje totiž přišla samotná bohyně jara, slovutná Vesna. Sebou přinášela světlo a teplo, kolem ní všechny sněhy a ledy tály, květiny kvetly a tráva se zelenala. Kudy prošla, tam se dala očekávat velká úroda a hojnost. Svým dotykem zajišťovala zdraví a plodnost. Kdo pohlédl přímo do jejich očí, uviděl v nich svou pravou lásku a prožil šťastný a naplněný život. A tak to šlo rok co rok snad tisíce let. Až se jednou Vesna střetla se Zimorázem, prokletým černokněžníkem z daleké severní země, kam přicházela až úplně naposled a zdržela se tu jen na skok. Nikdo nezná pravý důvod, jaký vedl Zimoráze k tomu, co udělal, i když teorií je mnoho. Ať už to bylo kvůli čemukoliv, jednoho dne se zkrátka rozhodl Vesně postavit. Přišel jí naproti daleko na jih a prý se potkali ve zlomených horách. Přistoupil k ní bez zaváhání a v jeho šlépějích vše mrznulo a umíralo. V zádech ho sledovala strašlivá ledová bouře, která vyvracela stromy a ničila pole. Její laskavý dotek ho nedokázal zastavit, protože nepronikl přes jeho ledovou slupku. Ani její pohled ho nezastavil, protože se nedostal až do jeho zakrnělého ledového srdce. On na nic nečekal a uvrhl na Vesnu svou nejsilnější kletbu. A stalo se, co nikdo nečekal. Jeho zloba byla tak ukrutná a jeho moc tak nezměrná, že kletba na nesmrtelnou bohyni skutečně zapůsobila a ta v momentě zemřela. Z žalu nad tím, čeho museli být svědkem, hory pukly a pohltili mrtvou Vesnu i samotného Zimoráze. Nikoho z nich už nikdy nikdo neviděl. Jediné, co zbylo, je nekonečně hluboká průrva dělící celé zlomené hory na dvě části, ze které se prý ozývá ustavičný nářek. Každý, kdo ho jen z dálky zaslechne, vrhne se bez rozmyslu do hlubin. Pád Vesny byl začátkem nové doby, kdy lidé zjistili, že bohové a i jiné magické bytosti jsou smrtelné a že se dají porazit. Když jaro přišlo i bez Vesny, uvědomili si, že bohy nepotřebují a začali podle toho jednat. Tehdy nastala doba prvních hrdinů.